Je duben. Ptáci zpívají přes 20 stupňů. No co ty tam koukáš? Co ty tam koukáš? Pojď ven, pojď. Tak co je, hoši, to je problém. Nazdar přátelé. Přátelé, kamarádi, máme tady opět novoroční start tady, nebo první sezóně start tady Simpsona. Se tady podívám, kolik mám na tacháče, abych viděl, kolik jsem ujel. To si k tomu můžeme říct. No, Simpson samozřejmě, jak jsem ho tam na podzim dal, tak jsem ho teďka vytáhl. Samozřejmě jsem si říkal, co všechno na něm udělám přes zimu, že jo, že já nevím, nebo že si třeba volej ve vidlicích přední vidlice, že bych mohl zkontrolovat, jestli tam volej a takovýhle věci. Jo, tadyhle ten kohoutek už jsem mu sliboval vždycky, jestli tam, že mu vyměním těsnění, no a samozřejmě, co myslíte, že se stalo vůbec nic. Takže bída, no naštěstí je tohle z toho německý stroj a to mi to odpustí, protože je německá kvalita, že jo, to máš třeba jako BMW nebo Porsche, že jo, Simpson, že jo, co víc si přát, prostě to hnedka chytí, tomu věřím. Snad jednou vyměním tohleto těsnění konečně. Jenomže já jsem si ho chtěl koupit do Foroty, abych ho měl, a je tam asi 1000 druhů, tak to je jak se složitý. Se nevím, který, že jo, někdo si zase stěžoval, že to rozežírá na vodový benzín. Jo, je to těžký. Tak, já to tady otevřu, koukneme se tomu do chřtánu, jestli tam je nějaký ten fuel. A musíme tam taky dát batérii. No, něco málo tam je, ale v podstatě tam není skoro nic. Ale taky není třeba vyrezlá nádrž. Já ještě můžu zkusit jednu věc. Vemu si tady na to baterku, lehce speciálně upravenou. Musíme si tam posvítit. Svítí to dobře. Jako prostě je vidět, že to svítí hezky. Když to takhle přiblížím, tak tady je to osvětlený. Nicméně, jo, nějaký benzín tam ještě je. No, tak já tady udělám ještě jednu takovou speciální vsupku. Teďka se nacházíme tadyhle v chlívě a tady zhasnu, aby tu byla tma a ukážeme si, jak ta baterka krásně svítí. Jo, svítí to docela slušně. Ten telefon teda z toho nějak nepobírá moc ty barvy, ale no a samozřejmě baterku mám tady ve svý punkové elektrárně. Tady, že jo, výstraha, život nebezpečno. Takže tady se nachází baterie ze Simpsona. Tady jsem na ní píchnul teďka voltmetr 12,6. No, není to úplně nejlepší. No, ta baterka je bohužel nakopnutá, protože už když jsem ji koupil novou, tak měla napětí sotva 12, nějakých zhruba 12,5 a už prostě nešla dobít víc. Takže i když jsem ji tady drtil na tadyhle udržovačce, tak prostě ta už má dost, když ji odpojím, tak má takový 12,4, 12,3. Takže firma, která má v názvu, že importuje baterie, zklamala a prodala mi baterku, která je v podstatě nakopnutá, potřebovala by na desulfátor, jenomže já ho nemám, takže jsem se rozhodl, že to nebudu řešit, protože u Simpsona je to tak nějak jedno, že jo, nabíjení funguje dobře, kdyby někdo chtěl namítat a prostě a jasně, tuto baterku dojezdím, u Simpsona je to jedno, že jo, tam je to potřeba na blinkry. V podstatě až ta baterka skončí, tak tam půjde už něco méně údržbovějšího, tam můžu dát klidně nějakou vrlu, protože Simpsonu je to jedno. Nebo cokoliv, prostě tam něco dám. Takže já to tady odendám ze mý pánkový elektrárny, která je tady přijatelá izolační páskou, teda lepící páskou. To je prostě, řekněme, že funkční vzorek elektrárny, která jako už tady, jako už jsem jako to vymyslel, jak to překopu trošku, ale plní to ten hlavní účel toho, že prostě to udržuje baterky a musí to být teda 12V a musí to být co nejméně chytrý. Prostě je to úplná známka banku.
Elektrárnu slepil lepící páskou. Myslel si, že je to známka punku. Na okap si panel předělával s láskou. Myslel si, že je to známka punku. Uznával jen vodiče, co neuměli vodit. Myslel, že je to známka punku. Když baterku dobil, do síma jí mohl hodit. Myslel, že je to známka punku. Ale solárníci říkali, že punk je jinde. Ale solárníci říkali, no to snad není možný. Inu dost srandy. Dost srandy. Mě tady přestal svítit. Jo, je tady blbej, je to tady blbě zastrčený. 12,6 stále. No, takže já tady provedu odstavení solární tady. A vyndám si tady baterku a známka punku může pokračovat. Tak samozřejmě, když se nandává baterka, tak když mám ukostřený mínus, já tady mám teda netypicky pojistku zrovna na mínus, většinou to bývá na plus, ale to je jedno, mám mínus spojený s rámem, to znamená, že dám baterku a první, co zapojuji, je plus, protože když šroubuju tady a dotknu se rámu a nemám zapojený mínus, tak se nic nestane. Když zapojím mínus jako první a pak zapoju plus, tak se dotknu rámu a udělám šluz. Je to jednoduchý. A ideální samozřejmě je mít magnetický šroubovák, když si chceš ulehčit práci. A když pak třeba, jo, já tady mám takhle magnetický šroubovák a na to mám tady takovou pomůcku. Magnetize, demagnetize. A když nechci, aby ten šroubovák byl magnetize, tak udělám demagnetize. Když na to budu mít teda dostatek končetin, dělám takhle a když to není magnetize. A teďka udělám magnetize a dá si skouzlo. Tak já zapojím mínus a jdeme startit. No fajn, takže jsem tady konečně zapojil baterku, můžeme vyzkoušet, jestliže to funguje. Jestliže to funguje. Jo, to bude dobrý. Tak, vyházím tady nějaký to povinná výbava, že jo, žárovky, to už se dneska vozit ani nemusí, pumpička, dobrý. Lepší mít pumpičku, než nemít pumpičku, lékárnička, na co, jsem snad doktor nebo co. Tak, zapneme benzín. A něco málo tam teče, dáme rezervu, teďka to teče víc. Je vidět, že tam je prdlajs, ale je vidět, že to saje. Dívej se, jak to saje. No jo, už to dlouho nic nemělo, doufám, že to nebude, doufám, že to nezačne přetejkat. To by nebylo úplně milé. No teče. A vypadá to, že už nám to doteklo. Takže to nateklo kam mělo. Tak, tohle je výhoda tohoto stroje. Kdy si tady pustíš prostě benzín, není to jako ten čínský skútr s karburátorem, kde ti to funguje jenom když starteš motor. Jo, takže se tam musí dělat podtlak. Takže jenom když se to startuje, tak to je benzín, já si ho tady napustím veselé a má to. Jdeme startovat. Nejprve to prošlápnu, přesvědčím jednou a startujeme na ostro. A já. Deutsche Qualität. Das ist Deutsche Qualität. To jsem nečekal teda. To vydá, nafoukneme kola a můžeme jít zítra do práce. Tady benzíne, jak mu to šmakuje, zvlášť Bůh. Takovýhle stroje přežili už spoustu těch čínských plastových jebáků.
Tady ohřejeme trochu tu planetu. A já si zupa. Já nafouknu kóla, Helmuta tady kóla, nafouknu, dohustím a zítra můžu valit do práce. Tady nahodím kompresor a jedem. Speciální věc, kterou jsem chtěl udělat už dřív, vždycky jsem na to zapomněl, protože jsem demento. Chci pozdravit největšího fanouška mýho kanálu, se kterým jsem už dlouho v kontaktu. Takže zdravím Michala na Plzeňsko. Je mi trochu líto, že pérák se komplikuje, že musíš rozpůlit motor, no rád bych ti s tím pomohl. Třeba to ještě nějak vymyslíme. Zatím se všichni mějte krásně a čau. Známka punku.